cum să înțeleg acest credit, eu mă alege. De asta, prezentul astea, sunt amuzina o sfertul factual de amatare, care uvažuji minimálně v té části dobrovolnického neziskového sektoru za zásadu. Ale domnívám se, že to člověk umí na dobrovolnický a nedobrovolnický, ono tam se tak jako smívá, je to velmi obtížné to identifikovat. Tam by se říct, že to jsou obecně témata neziskového sektoru a některá ta témata nebo ty možnosti spolupráce, partnerství, o které tady budu také mluvit, si přiblížíme na příkladu ministerstva školství a tématu, kterým se zabýváme, takže to není nutně pro těch našich technologistů, ale možná inspirace třeba pro ostatní lidi z ministerstev, aby si to porovnali do té roviny, jak oni by mohli, nebo jak oni spolupracují s třeba s těžkými organizacemi i sektoru. Česká většina mládeže byla založena v roce 1998 a byla snahu, že bude střešní organizací, hlavně tedy spolu občanských družení, ale nebyla to vlastně tu právní formu, neziskové, které pracují s dětmi a s mládeží. Ještě se budu snažit vždycky říct, za co může a za co nemůže Evropská unie, protože to téma té konference bylo 10 let v tému, čili aby jsme se také nějak zvěděli z toho tématu, na co se budu jim těšíme, na co se vlastně těšíme, jak nás to směrovalo. Česká rada dítě a mládeže se stala členem Evropského fóra mládeže, o to jsme dlouho usilovali, a to, že jsme nebyli jedinou reprezentativní střechou, tak jsme měli problémy, protože ten sektor byl takový moc hádat. Až jsme vyřešili tu situaci sektoru, tak jsme se hned stali členem toho Evropského fóra mládeže a my jsme tedy rádi, že se můžeme zapojovat do nějakých evropských témat. Je tam 89 národních rád a více 10 milionů nějakým způsobem zastřešeno, takže už to má zase nějakou přirozenější sílu. Těch tématech, která identifikujeme jako společná, je, kterým si řešili jenom po své vlastní ose, až Evropská unie vstane. Jak spolupracujeme s ministerstvem školství? Takže to jsou právě ty příklady partnerství, které mohou být třeba pro školy a inspirace, ale možná se dají uvědět další příklady, které jsou zase otevřený, a protože se domníváme, že pokud budou minimálně ty střechy spolupracovat s tím rezortem, nejen na realizaci nějaké politiky v tom daném obědě, ale i na utváření té politiky, tak tady to partnerství má nějaký smysl a může to tu společnost posouvat. A může to i posouvat v tom smyslu, že potom ti lidé dole jsou ochotní respektovat třeba to ministerstvo, víc se zapojit, protože tam je asi stále narůstá. Takže spolupracujeme na nějakých rezortních politikách, spolupracujeme i na dotačních programech. Já říkám v tuto chvíli, že jsme schopní ty programy nějakým způsobem znásobit. Ale jsme schopni, a to ministerstvo je ochotné, se s námi bavit, co by mělo být prioritou těch programů. Čili stavíme si nějaký dlouhodobý rámec, stavíme té strategii nebo koncepci, kterou schválí potom vláda. Myslím, že to bude dělat dneska nebo zítra. Máme nějakou novou koncepci pro vlády, na které jsme se také podíleli. To je takový velmi participativně zaměřený dokument, kde jsme identifikovali ty oblasti a to určitě potřeba ministerstvo pochválit. A na to se potom váží různé dotační programy. A zase po technikálitě dotačního programu se snažíme, aby to ministerstvo komunikovalo s tím terénem, jaké přílohy jsou relevantní, jaké ne, jaké termíny jsou relevantní, můžeme mít to vůbec hodně za tohleto termín, takže to myslím, že to je jedna věc, ministerstvo má různé pracovní skupiny, abyste si udělali představu, na čem třeba spolupracujeme, je národní soustava kvalifikace. Pan Tošner tady řekl, že do této soustavy bude zapsán třeba koordinátor dobrovolníků, to je konkrétní věc, kdy diskutujeme několik let o tom systému a o tom, že u nás jsou také pozice, že také vznikly nějaké kvalifikace a že bychom velmi rádi, aby stejně jako ty kvalifikace v tom biznisové části národního hospodářství, tak aby také měly ty své krabičky, to by to bylo přijímali třeba při uznávání vzdělávání. Ministerstvo podporuje strukturu dělo mládeže, to je taková myšlenka Evropské komise, že se bude diskutovat s mladými lidmi a zjišťovat témata. Je to samozřejmě nesmírně složité, protože většina lidí to naprosto nezajímá. Takže hledáme různé cesty, jak ty aktuální témata na názory na ně zjišťovat a ty posouváme nahoru. Ministerstvo se také zabývá kvalitou, říká, že organizace by měly být kvalitní. No ale nevím, co to je, takže se snažíme společně si definovat, co to je teď organizace a spolupracujeme mediálně a vlastně výsledky. Tady uvádím příklady partnerství. Pan Michal se tady ve svém vystoupení na začátku odvolával na usílení principu partnerství ze strany Evropské unie a dokonce říkal, že to má být i v oblasti budování kapacit těch organizací, že tedy to neznamená jenom tu organizaci poslouchat a snažit se dát nějaký názor, dojít nějakému kompromisu, ale že
to znamená i tu organizaci, protože je velmi obtížné, a to se děje, to tady někdy mluvím v těch výmusech, nám bylo umožněno a ministerstvo pro místní rozvoj podporovalo vstup městských organizací nějakým samosprávným celkem, který jsme vytvořili do toho procesu toho připomínkování, a pak se nikdo nedokázal člověk postavit k tomu, jestli těm lidem aspoň proplatí třeba vlak, nebo ty hodiny, které jí tráví. Takže to byl velký příklad takového dobrovolnického procesu, kdy tady strávili mnoho hodin, ale ty kapacity, které ze strany Evropské unie v tomto posílení nebyly. Takže my se snažíme, aby aspoň byli během toho programového období, na které se připravujeme, ale tam také možná přišlapujeme, takže se dozvěděli, že se strašně bude technická pomoc možná není, a že možná z Evropského sociálního fondu, možná tady na OPSV, tam se dozvíme, že to zřejmě bude možné, ale jenom v oblasti těch neziskovek, které pracují v té sociální oblasti, nebo těch, které spadají přímo do těch vyhlašovaných programů. Tak to jenom upozorňuji, že ne všechno je tak, jak se říká, že to určitě bude ještě podroben nějakou diskuzí. Příklad nám byla diskuze v oblasti spolkového práva na novém občanském zákoníku. Příklad nám byla reakce vlády na zavedení, na realizaci rejstříkového zákona, kdy začaly být spolky registrovány ve veřejném rejstříku. Potom jsme volali do prostřednictví rady vlády mnoho let, co tam se byl to veliký zájem. My jsme opakovaně jsme obvádovali vládu dopisy a nakonec, když jsme přečteli i to rozhodnutí, nebo zdůvodnění pro to rozhodnutí, tak se tam říká, pro mnohé urgence ze strany neziskových organizací a velkých spolků jsme tedy přistoupili k tomu, že tady to krásný případ, například nějaké participace, že se nám povedlo něco, co tady 20 let bylo, a najednou tedy provedli nějaké zřízení. Tak to je druhý vlastní příklad, příklad té participace. Podpora bylo při vytváření toho partnerství v operačních programech a zajímavá i podpora Evropské komise ve vůbec Evropské unie těch tematických rocích, protože to tady dneska zaznělo, Evropský rok 2011. Ono to má nějaké konkrétní výsledky. 2001 první ráno zprogramované dobrovolnictví, 2011 koncept nějaké velké novelizace nebo nového zákona, který to dobrovolnictví je schopné pomoct v celé šíři. Ten krásný byl rok aktivního účastí, bylo to ministerstvo práce a sociálních věcí podjelo zase poměrně zajímavou skupinu, kde vznikly také různé věci, strategické dokumenty. Takže když se to umí pochopit, tak to bude jako velmi, velmi pozitivní věc, která i ovlivňuje hrany mezi těmi jednotlivými aktéry v tom neziskovém sektoru. Takže prokazatelně my po roce 2011, Evropském roce dobrovolnictví, který byl velmi dramatický a tam jsme se třeba půl roku jenom hádali, tak se ta situace velmi stabilizovala, jsme si ty názory vytřídili, možná to bylo povědět, jestli teda všichni musí mít redefinovanou tu pracovní pozici nebo ne. Ale ten názor v tom sektoru na ty zásadní věci je poměrně jasný. Takže díky Evropskému roku dobrovolnictví, tak. Kde to mám jako takové neutrální, to je mezi musem a musem je základ daní z příjmu, to už tady také dneska zaznělo od kolegů přednášející, že daní z příjmu je vybírána nesystémově. Zajímavá přednáška do Zlata Specikala na veřejném slyšení Senátu, kdy on tam dokazuje výhru po výběru, má to rozdělené na základní subjekty podle výše základu a dochází k tomu, že opravdu to je nesystémové, že se to v podstatě nikomu nevyplácí. Že tam míra sledování na straně té neziskové organizace je nákladnější než po to, co ve skutečnosti ten stát vybere a samozřejmě pak je tam ještě míra sledování na toho státu a nakládání s těmi daty. To znamená, tady asi existuje napříč neziskovým sektorem shoda. A snad začne být na ministerstvu financí, že je potřeba se na to podívat, aby se to opravdu vyplácelo, aby to nebyla zátěž pro zátěž. Aby jsme neřekli, jak to tak smí, protože to budeme kontrolovat. No jo, ale nestíháme kontrolovat ani to, co máme. Že? Takže tam se dostáváme do nějakého kruhu. Pan to tady dá půl, o té daní z příjmu se velmi dlouho diskutovalo, vypořádávalo se to, ale pořád jsme se drželi toho starého konceptu. Nebyla to vůle, zřejmě ani politická. Nastoupit ten jiný koncept, začít se bavit o tom, jak by měla být ta daň vybírána, aby byla efektivní, čili aby nezatěžovala ty, kteří tu daň pravděpodobně stejně minimální. A nebo aby ti, co tu daň platí, ale mají nějaký vysoký stupeň transparentnosti, to je to, co tady bylo zase řečeno v souvislosti se statusem veřejné prospěšnosti, tak aby měli nějaké vyšší zvýhodnění, mají třeba dneska. Příklad pro paráku tenhle zavedení poplatku na povinnosti do rejstříku pro neziskové organizace. To je totálně pro paráky, kterým se dneska nikdo nehlásí. Nebo možná někdo opatrně řekne z ministerstva spravedlnosti, že teda to byl jako záměr. No to teda záměr nebyl, to si všichni moc dobře pamatujeme. Protože kdyby nám to bylo řečeno, že to je záměr, tak přeci nebudeme podporovat, aby ten rejstřík vznikl. Proč? Protože spousta z nás by na to prostě nemá. Když máte 600 pobočních spolků, je
máte v kapse 600 000 €. A vy jste ještě nezadministrovali jenom proto, že to zákon, na kterým jste se významně spolupodíleli, na tom plusu chce. Takže vznikla nějaká iniciativa, kdy na radě vlády jsme toto velmi, velmi kritizovali a je teď poslanecký hlavně ve stromě poslance Kuřenka, vláda už tomu dala zelenou, tak doufám, že ta poplatková povinnost bude spoluštěna. To nebo říkat kulturné participace z mého pohledu. Co ještě mám to ten nejrozi z veřejného rejstříku? Je to určitě dobře, je to skvělé. Jenom ta míra participace těch aktérů, kterých se to týká, je tam nízká. Takže z naší strany máme třeba různé podněty, jak, jak si ty věci technicky vyříkat, ale není úplně, kdo by nás poslouchal na Ministerstvo spravedlnosti. Instituce, které se systematicky věnují a poskytují ten prostor spolupráce státu a jiného, určitě je to vlády pro NMO. Tady je to nějaký periodát, někdy je víc akční, jiný akční. Není to státě byli ty, kteří tam chodili, ty jsou dlouhodobě stejný nebo podobný, ale je to samozřejmě tím, jaký dostane ta rada prostor, jaký má akční ministra, jaký ten ministr má možnost, jaká je politická konstelace. V Senátu byli zajímavá slyšení, když v Senátu zůstali nějaké téma starosti, dají prostor poslanecká sněmovna, pořádá minulosti také zajímavé vesely. Poradní orgány ministerstva, to je také docela zajímavé, každé ministerstvo má nějaké poradní orgány, někde těch neziskových pracovníků daří víc, někde víc, ale také je to možnost definici ovlivňovat. Evropský hospodářský sociální výbor, máme zástupce, je jako neziskový sektor, je tady se vítám dozadu v poslední řadě, se představoval, že se HSV. Pro mnohé je to také věc velmi vzdálená a těžko si podí něco představit, ale to konkrétní potom usnesení podpůrná stanoviska EASV, která jdou do Evropského parlamentu a která ovlivňují to dění. A je to třeba i v oblasti zmíněného dobrovolnictví. Akademické prostředí jsou zajímavé projekty. Prvno myslíme docela zpracované krizi, nejenom co se týká statistik, ale co se týká třeba oblasti práva, právo, neziskový sektor právo do praxe, do praxe do práva, kde se snaží otvírat ta nová témata civilní legislativy. Evropští poslanci, někteří také spolupracují a zajímavé instituty jsou i předsednictví v Radě EU, vy máte alespoň na půl roku pocit, že něco znamenáte v té oblasti, si můžete ke všemu vyjadřovat, tak to je všechno také pozitivní věc, co je mnoha ziskové organizace. Krátce k tomu zákonu o dobrovolnictví, který tady mám také jako pozitivní příklad zapojení ziskových organizací. Už jsme tady k tomu hodně namluvili, takže kdo potom si klepne tady na ten podkaz dlouho diskutovaná možná podoba praktik dvou částí, tak to jsou právě ty části, kdy ta jedna se věnuje té obecné definici dobrovolnictví a ta druhá dobrovolnictví organizací, to je to, co tady zaznělo i ze strany ministerstva vnitra. Můžete se podívat na nějaký návrh, který je v paragrafech, který prošel diskuzemi a z toho poskytuje ministerstvu vnitra jako příkozí. Právě od toho roku 2011, kdy diskuze byly někdy velmi nefyzické. My máme takovou věc, která tam vlastně taky zazněla, spolufinancování dobrovolnickou prací. No jo, ale jak to dělat, že jo? Jak ocení dobrovolnickou práci v místě a čase obvykle? No jo, ale pak to už nejde a spokojí to. Potřebujeme jednotnou metodiku? No, možná jo, protože pak se dostáváme právě do různé šikany, kdy někdo je nadšený z toho, že to udělal jinak než ten, že tam někdo byl nějakým způsobem poškozený. Takže Českou radu těch vláda se zeleným klubem zkoušíme takový projekt, který potom navázal na novou dobrovolnickou legislativu a řekl by, že ti, co dodrží nějaké ty podmínky pro to, aby pracovali v dobrovolnické organizaci, ty podmínky jsou zase spojeny s tou veřejnou prospěšností. Se snažíme, aby to mělo nějakou logiku. Je to ta organizace, která nevyvádí zisk, čili se neobohacuje na tom dobrovolníkovi. To je taková jako podmínka, na které se všichni shodneme. Máme tam potom nějaký strategický výčet těch oblastí, vycházejících ze skutečných oblastí, které jsme identifikovali v tom roce 2011, jakože to jsou oblasti, kterým se dobrovolníci ale hlavně je ta podmínka toho paragrafu 146 veřejné prospěšnosti občanského zákona. A ti dobrovolníci, kteří tam budou pracovat, tak ta organizace má nárok, aby jejich práce se započetla do toho financí. Jak to udělat? Takže snažíme se v tom projektu vymyslet nějakou metodiku, která by byla akceptovatelná, by to byla byrokracie nesnesitelná, ale zároveň by byla velmi důkazná, čistá. A víme, že dělá. A říkám, co ty si ty máš počet, když to máš takové stále a dneska, existuje veřejka Mezinárodní organizace práce, která by měla vše zjišťování, už se v některých státech testovalo, není za svou to líderši, ale je to zjišťování o fyzických osob, fyzických osob, tak jak to, děláte. A statistický úřad říká, to bude zajímavé, nám se to docela líbí, pojďme pro tohle podporu, pojďme to vyzkoušet, pilotně, porovnáme potom ty dva systémy,
A také to porovnáme s tím, co vy jste skutečně za ten rok, kdy my máme tu nějakou pilotáž, nesčítali na nějakém tom vzorku. Zkusíme to porovnat, zkusíme zjistit, která ta metoda je opravdu průkazná. A třeba potom ten parlament, který stát, nebo který stát, tohle bude ty data, tak nějaká více opřena. Tak tohle to je návrh a půlky, který my teď jako pilotujeme, vychází ze soustavy CZNIS, není to teda taková vlastní soustava, ale je to ta nejsilá soustava, která má zpracovány průměry pro ty jednotlivé zaměstnání, jsou rozdělené do 9 kategorií, každý má zpracovanou spočítanou průměrnou hrubou mzdu za ty smluvní první rok a my se snažíme spočíst na nějakém vzorku, jaký typ práce byl kolik hodin vykonával ten dobrovolník a ta organizace získala nebo kolik vyprodukovala této hodnoty. Takže jsou toto věci účetní, to zatím neřešíme, jakým způsobem organizace tyto služby bude mít účtovat, protože samozřejmě nejde je použít pro financování způsobem, tak tady nějaká hodnota vznikla, my ji bereme do toho financování, ale nepojde nám účetnictví. To je to, co určitě se vyhazuje Evropská komise dneska v těch obecných pravidlech, kdy říká, že tyto formy financování musí projít tím účetnictvím. Další pozitivní příklad je jakási samospráva městských organizací při tom partnerství, které podpořilo Ministerstvo pro místní rozvoj. A je to partnerství pro přípravu Evropského fondu pro příští období. Tak jsme v roce 2012 dali něco takového dohromady. Bylo to koordinováno pracovní skupinou NNO, kterou koordinovala Asociace starých městských organizací s pověřením všeobrovné konference, která probíhala předtím, v minulém roce. A ta skupina začala nějakým způsobem pracovat, zvolila si nějaké pětice skupiny reprezentantů těch neziskovek, kteří potom vstupovali do kontaktu s těmi jednotlivými ministerstvy, které je zodpovědné za přípravu těch operačních programů. A povedli se nám ten poslední krémní musí. A tak ten už tady chválil, tak ještě pochválil za veřejné projednání vzpomínění do jeho partnerství, to bylo takové veřejné projednání, kdy většina těch připomínek, kde vlastně ta atmosféra, kde probíhala diskuze, tak řekl. Jsme na vzájemnou koordinaci partnerství a Rady vlády pro RNO, tady určitě důležité pochválit sekretariát a výbor pro Evropskou unii, Rady vlády RNO, kdy tady jsou nějaké paralelní struktury, některé nominovány po té vládní úrovni, některé po té samosprávní, občas je to chaos, a tak se občas snažíme potkat a ten prostor toho výbor pro Evropskou unii dává, to je určitě také pozitivní. Co byly podle mě výnosy někdy, které se byly výnosy až s takovým dopadem, který si ještě třeba nevím představit, je spolufinancování dotací, myšlené dotací v tom příštím programovém období ze strany NNO, to je dokument zmíněné ministerstva financí. A to se teda nepovědá, aby koordinace všichni lidé to mají do mezirezortního připomínkového řízení, takže je to mnohý v podobu tady do velké snažitelné. Jsou tam zcela nesystémové definice veřejné prospěšnosti a vychází to z logiky, z diskriminace právních forem, z výjimek, takže já tady nechci hodnotit, ale to je to třeba například už postý, kdy my jsme tlačení vytváření jakýsi partnerství, neziskové organizace školy a příspěvkové organizace a tak různě, ale každý z těchto partnerů má jinou míru toho kofinancování. Když si představte, že to budou partneři s nějakým spolupčasným, tak jak je to bude, jak to bude na prostorách na spolupě školy, jak mají mluvit, co ty ostatní. Takže to je jako příklad, že stále vůbec neuvažujeme, co podporujeme, jaký je to typ podpory, ale uvažujeme, komu ty peníze dáme. A jsou tady ti, po kterých tu spolupčast chceme, a jsou tady ti, po kterých tu spolupčast nechceme. Někdy je to třeba jako Opařska a spolek. Dominik dělá, že jo, ty mají výbuty po výboru, když to se udělá neziskovka, už jim mají 15. Jo, takže máme jenom příklad materiálu, který vůbec nedoskonutovaný, který si myslím vyvolá velké vážně. Zkuste se o to zajímat, když si jsou tady nic neziskové, a zkuste stále o zajímat i vy z těch rezortů, protože to možná dostane i vám, zkuste se na tím zamyslet. Čili nejde o to říct, že se to nedofinancuje. Se to budeme se dofinancovat, protože stát je 15%, pro mě právě je ta situace složitější, dofinancujeme. Otázka je, jo, pojďme se bavit spíš při realizaci čeho, než jaká právě. Podpora struktur střešních organizací, o tom jsem tady mluvil z OPPP, teda ne, to není vhodné, jsme se dozvěděli, že to vlastně není vhodné zničené. A pak mínus je občas na neschopnost domluvit, to jde na naší straně. Prostě se občas hádáme a prostě to naše struktura je hrozně dobrovolnická, ten amatérismus často plyne z toho, že vůbec nemáme prostředky a jsme docela ve stresu, když to různě pomocí děláme, takže to musí tak vytýkat i do naší. Jaké další
jaké další plusy umí lze se přistat. Témata, o které se tady bavíme, jsou většinou témata i v ostatních zemích a koordinace se s nimi dám může pomoci. Tematické roky. Podpora evropských sítí. To je taky zajímavé, spoustu z nás je členy nějakých evropských sítí, které jsou významně podporovány od Evropské komise. Protože si prostě spočtou, někdy i ta mírná podporovaná opozice může nakonec přinést nějaký efekt, protože to opatření potom snáze přijímané. Co se týká té závislosti na státu, já bych se viděl statistiky, je u nás úplně stejná jako v těch okolních státech, ale je potřeba oddělovat tu část, kdy stát si opravdu objednávat ty služby od hospitu. A to nám statistiky, které si myslím, že jsme tady viděli. A myslím, že je zodpovědné říct, že ne všechny projekty realizované z fondů byly tunel. A že zrovna v těch ziskovkách za stolik tunelů nebyl. A že je spousta takových projektů. Že by se to taky mělo křičet trošku do světa, protože zatím média nás pořád upozorňuje na to, co se rozkradlo. A tak my jsme to za stolik nerozkradli. Takže víte, kam naplnění i v tom příštím období, protože stejně jsme ukazovali pouze 1% ze všech prostředků, které byly přerozděleny v těch operačních programech. Ministerstvo pro místní rozvoj, to nebude dotaz, to bude spíš pochvala panu Zemáčkovi prezentaci toho, co jsme teď nějaký program zpátky tady sdíleli. Pokud je o ministerstvo financí, tak tady asi tady nikdo není. Myslím, že taky to tři kroky vás ještě pár čeká. Možná pokud je někdo z ministerstva financí, jak chtěl by reagovat, tak teď bych si ne. Máte ho tam s námi, ne? Zatečková Univerzita Karlova. Chtěla jsem se zeptat, když jste velmi hezky hovořil o tom partnerství, ale de facto především na té úrovni státu z pozice pochopitelně své funkce České rady dětí a mládeže. Máte nějakým způsobem rozpracování nebo zkušenosti i s partnerstvím na těch lokálních úrovních, kde se spousta záležitostí pochopitelně odehrává. Já o tom mluvím z oblasti sportu a tam v podstatě to partnerství, i když není dneska nějak provádané, ale myslím si, že velmi dobře funguje. Já si myslím, že ve spoustě oblastí funguje. Když jsem žil tak v oblasti naší, tak my máme jakousi krajskou strukturu, která by byla zcela dobrovolně, na té organizace se dávají. Kdybych to trošičku zobecnil, tak i asociace NMO má v kraji velmi, velmi silné struktury, komunikují s kraji, někde to dále, někde to jde hůře, kdo za to může, tak určitě částečně ty lidi sami a částečně taky ten kraj, jaký poskytnou prostor. Ale já si myslím, že jsme to firmy příkladu partnerství, které se opomí místní akční skupiny. Domnívám se, že by si zasloužili v novém programovacím období daleko větší prostor, než je jiná, ale přesto je tu stát vytvářet zase nové strategie, které se přilepují na kraj a přilepují na obce. A chápu, je tady tlak hejtmanů, je tady tlak starostů. No ale přiznejme si, ve spoustě těch masek tohle to už dokázali dotáhnout a posunout dál, možná bychom měli dát větší prostor.